Teď se zjistí, že když skočíte z vejšky na postel, tak se o ně odrazíte a nic vám, nedá to žádný damage. To je taky dobrý zjištění po 10 letech, co hraješ Minecraft. Ne, to neříkej mi, že to je v Minecraftu. Samozřejmě. Je. Já těžím a mě je horko, jako většinou jsem měl problém s tím, že je mi zima. Jo, jo, ona na mě před chvíli vytekla, tak to je přímo nade mnou, no. Au, já fakt umírám na to, že je mi horko. Taky dobrý, no. Zničil jsem mi celý železný krumpáč, jenom jsem nenašel vůbec nic. Ne, já nemám krumpáč, sakra. Asi taky udělat krumpáč. Jsem ukradl ty ryby z pece, takže kdyby je někdo hledal, tak to už tam nejsou, mám je u sebe. Jo, počkej, kde máš to? Kde blíž ty Raymonde? Já? Nebo kde jsou ty pece aspoň? No v podzemním bunkru. Tady prostě je budka, která vede pod zem. Pak je tady věž, která vede nahoru. A koule, která je dutá. Nic víc tady není. Tak ukažte, jak vám to dá oši. Tak tím vůbec, no. Taky si děláš hliněný lešení, bez toho to nejde prostě, já vím. Musí to být. Adam si nedělá hliněný lešení, ten ho nepotřebuje. A ten si zničil rovnou celý strom. Jo, to mi došlo až pozdě, no. Že ta koruna to nebude. Nevadí. Pozdě. Jako nemáš takový zájem se soužití s přírodou. Ano. A zase začíná noc, mně přijde, že tady ty neutíkají strašně rychle. Mně to taky přijde, že tady utíkají strašně rychle, ale já nevím, no, tak jdeme zase spát. Výborně, já jdu těžit. A kopu dál, svůj krumpáč držím v rukou. Uhlí, našel jsem uhlí. Ale uhlí už taky budu brát, protože jsem zjistil, že taky dochází docela. Ty vole, já jsem zapomněl, jak se kraftí ploty. A železo, ploty, jo, to mi vždycky jaký dělá problém. Ono se to kraftí stejně jako branko, ale naopak, jako ty materiály. Ono to trvá, ten dům třeba, jako ten úplně první, ten úplně původní, co jsem stavil, podle kterého do prčic, ne, já se teďka za lávou kecám. To je nejhorší, jak kterýmkoliv směrem se vydám, tak je tam prostě láva. Po nějaký chvíli a nenajdu vůbec nic tady není, když jsem zapomněla uhlí. Jako přestávám věřit v to, že tady jsou diamanty, ale je tady zase láva. Kurňa, to není možný prostě. Jo, zase láva, let's go. To je konec, já nebudu těžit, tady se to vůbec nevyplatí. Diamanty jsem jako nepotkal ani prostě, nic tu není, samá láva. Zase začíná noc, ty bláho, zrovna jsem chtěl vyjít ven. Ležím. Jo, já už si dal taky lehnout. Chrápu. Já jsem chtěl chrápat, ale vdechl jsem slinu. Já tady vylepším ohradu pepíkům, dám jim tam lepky, aby to třeba odehnalo nějaký neřády. Budou za mnou prasata, i když mám jenom v ruce mrkev, anebo potřebujou. No jenže on někdo sežral tu mrkev, co jsem sem včera dával. Kdo to byl? Kdo si vzal tu mrkev? Vyzvejte se. Koho mám jít zmlátit teď? Jo, já jim sebe. Já ti hodím dolů. Nesmí hodit k těm prasatům, aby jí nesnědle. Jo, já tady prozkoumám okolí, jestli tady nejsou další pašíci, že bych zvětšil populaci ohrady. Jino říkal, když viděl pár, takže by to nemohlo být. Tady jsou všude kámo prasata. Jsou, ale kdybyste měli mimochodem nouzi o jídlo, tak je tady spousta těch keříků, aspoň ty vobule jako. A vody je tu taky dost, takže žízní a na jídlo jako nezemřem. A tam má nějaký prasca. No to nevím, jako jestli se mi chce takovou dálku táhnout. Pojď za mnou, pašíku. O, on je docela rychlej. Docela sprintuje za tou mrkví. Jo, ne. Dobrý, dobrý, sežral mi mrkev, ale je v ohradě. Aspoň, že tak. Jo, tak jednoho jsem sehnal, výborně. Já jdu tady něco najít, zatím pro vás takový překvápko, to jste ještě nikdo z vás neměl. Ale nevím, jestli se mi to povede, já nevím, kde to roste. A tamhle, už to vidím. Tam každému z vás je jich tady dost. Ahoj, Krulaxi. Ty jsi docela pokračil, to už máš skoro hotový, už jenom střecha ti chybí. Jenom střechu, no, musím dodělat. To mám pro tebe to překvapení. Co to je? Co si můžeš rozkraftit a sníst to, jestli máš chuť. Wow! Tak teď nevím, jestli můžu líst takhle na tu střechu. No, to je dobrá haluzárna. A je to jenom na chvíli, no. To bys musel jíst celý den, no bys měl tu činici. To teda zatím u mě. Ahoj, Adame. To máš upgradeovan, tady máš takovou pěknou verandu, jo, teda verandu, trasu. Trasu, kde budu spít z postele, tam budu spát, ale tady asi použiju normální sklad, protože ty nějaký pirulej a ty glasspane. Máš to takový upgradeovaný jiný, ale mám tady dárek. Počkej, tak to ukáž. Na ochutnávku. Power stool. Když to zkraftíš, tak z toho získáš takový prášek, no.
No tak to nevím, kámo, tak to ještě jenom na chvíli, to je jako kdybych měl třeba no pár minut, co musel bych stavět s tímhle. To jo, s tím bys asi toho se postavil, by si to ale měl dobrý... křivější než Hynoryho sklad. Ale dobrý díš. Náhodou můj sklad není tak křivej, sakra. Jo, tak to si povíme potom, až to sníš taky. Toho právě vidí rovně potom. Můj sklad je překrásný. Akorát se k tobě nedá jít, nebo? Nedá, no prostě já jsem tady. Se k tobě nějak dostanu. Krát se tady nesmím přizabít o střechu. Dobrý. Ahoj. Čus. Postav se drobet blíž, ti to hodím. Ale z huby. Huby. Musíš to rozkraftit, abys to mohl sníst. Jo, jo. Ale bacha, nespadneš tady ke kamarádovi pod náma. Já už to začal haluzit. Tak to je strašný. Škoda, že to ještě že tě úplně neroztočí, kámo, že aby se úplně se viděl. Ale už je noc, oši. Asi jdeme zase spát. Já už ležím. A má někdo u sebe nějaký jídlo na zbyt? Jo, já mám ty ryby. Teďka něco hodilo už, mám jenom zlatý jabko a to se mi teďka úplně nechce. Máš ryby a jdu pálit věci, protože mám nějaký bordel u sebe. Ježišmarja, bacha tady. Jo, oni tady jsou hned u východu. Ještě že jsi zavřel, oni by za náma přišli v noci. Oh, OK. Je bezpečný chodit ven teďka vůbec? Jo, já jsem je odvedl od dveří. Mě rozkradli barák, prostě já nevím, kámo. Mě to je prostě mizí části věcí z toho skladu. Zombíci sem v noci chodí krás materiál, se staví někde. Se staví někde opodál základnu. A sakra, tak to ne. Jaj. Ještě neumí líst po žebříku. Jo, ono jich je tu víc, jako než normálně jich tu bývá, takhle. Tak dáme tenhle poslední den na dostavění a pak se vrhneme na výpravu. Jo. Jo, já ten sklasák nikdy dostavím, podle mě. Je to pěkný, ne? Diamonde, měl to. No, krása. Krása, krásoucí. Možná, že by to bylo ještě lepší, kdybych tady udělal tohle. No, to je mnohem lepší, já si myslím, že jsem tomu fakt pomohl teď. Pomocnu, Joši. Jo, už je vidím. Jo, no. A oni fakt kradou materiál, to si nedělalo si srandu. Tak to říkám, oni to fakt kradou. To jsou ale parchanti. Dobrý. To je můj materiál. Oni to rozkradli. Můj sklad rozkradli. Tu víš, tenhle to má i čer... Rozkladli. Rozkladli tady. Aby nám tady ještě nenakladli vajíčka. Tady budou mini zombíci všude okolo pak. Aspoň jsem si postavil pěkný domeček. Nepostavil, ten domeček jsem ti postavil já. No právě. Tak, já si opravím helmu. Dělám si nový bodky. A opravím chestplate. Než den skončí, já se zkusím ještě rychle podívat do dolů, třeba budu mít větší štěstí než diamond. Můžeš to zkusit, no. Jako jestli něco najdeš, tak budu fakt naštvaný. Nebo tak, jak se to vezme? Jako budu rád, že něco najdeš, ale budu naštvaný, že si něco našel. Kopnu na tam redstone, no. OK, tak tenhle ten den se už taky hlavně připravte, protože zítra vyrážíme na výpravu za věcma, za zásobama. Jsem ještě najít třeba nějaký diamant, abych si udělal lepší sekeru a jinak jsem připravený na zítřejší výpravu. Let's go! Jak seš na tom ty, Adame? Já bych potřeboval nějaký šípy, jestli máte. Šípy jsem za celou dobu, co tady přežívám, ani jednou neřešil snad. Jako nepotřebuju, ale hodili by se mi. Je tady flint, tak můžeš si nějaký vycraftit, pírka, ale asi nemám. A slepicí se tady moc taky nenachází, upřímně. Oh, diamanty! Ty jsi našel diamanty? Ano. Ne, to kecáš, kámo. Ano. VTF, jak je tam možný? Tak se to má prostě štěstít.